Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filipus, vás u dalšího videa z Ready Herzvon 4 z modu Kaiserreich Redux za ruskou osvobozeneckou armádu. No a v minulé epizodě jsme teda obsadili jednu část Ruska a teď nás čeká ta další a potom ta další. Já asi budu muset vyřešit hodně rychle. Sakra, jak se to jmenuje? Útok tady na ty, protože oni se potom přidají, když obsadí Moskvu, tak oni se přidají k německé alianci, jsem zjistil. Zjistil jsem to, protože jsem chytrej, samozřejmě. Z žádného jiného důvodu to nebylo. No ale to pro nás znamená, že musíme útočit. Oni už kapitulujou, jo? Tady už jde jenom o to v kuse útočit. Tam není, tady jako není, to není nic proti ničemu, tady ten útok. Já vím, že oni kapitulujou, takže se fakt budeme soustředit tady na tvrdo její útok. To je potřebujeme procenta. A potřebujeme jich hodně. Ale zase, když to zvládneme, tak budeme za vodou. Proč tady prší, nic nevidím. Já potřebuji obsadit Moskvu za každou cenu. Já vím, je to překvapivé, ale je to tak. Moskva bude strašně důležitá. Tady je to přijde taky zbytečný ty útoky tam pořádat. Co můžu dál, jo, tady toto. Tohle už jsme stejně koupili, tak to je jedno. Kolik máme procent? Máme 19% a blížíme se čím dál výš. Cíl je Moskva, pokud ještě nepadla. Kamatete? Idioti. 17 divizí. Dělám na chvilku toto. A teď udělám... Mně taky nepovolí Ask Military Access, tím mě serou ty vole. Tady ty vrátím teď a můžeme pokračovat. Tak jo, tak jim seberu i tady to rovnou. Potřebuji minimálně 25%. A potřebuji co nejrychleji navázat hranici s těma druhýma debilama. Teď mě ty zbraně budou spíš mizet, takže bych na to měl být připravený. Jako, zatím se nám ale daří útočit, nechci nic říkat, zatím to jde. Abych mohl, jestli bych něco mohl, tak já bych udělal tohleto. A bombardoval tady Rusy. Mně přijde docela logické totiž. A ještě bych potřeboval někde letiště. Takže tady už nikde není do řiti. No až tady s těma debilama získám hranice, tak se poserou. To jim ukážu takový toho, že jim bude zle. Hele, tady mám 4 jednotky úplně zbytečně. Šup. Ale takhle, no to už je asi jedno. Není. Tady potřebuji rychle. Že by po válce? Ne, ještě naštěstí ne. Tak. Tohle je nepřekvapivě velký úspěch. Teď bych to tady potřeboval hodně rychle zničit. Tady se nám podařilo dobít Perm, což je taky úspěch veliký. A
Dělostřelectvo a potom zbraně zase. Strašně málo dělostřelectva, ty vole. I když tady otázka, jestli ti ostatní mají vůbec dělostřelectvo. Bych se jako spíše se spíš jako tak ptal. Jak jsem na tom potřeboval aspoň 30%, si myslím. Z 30% už bych asi možná uspěl. No, budem doufat. Lehko. Ty, to už je mír? Hustý, to bylo rychle. On to možná nebyl mír teda. Že jako mám za souseda. Moskvu potřebuju. To je hrozný, jak si dovoluje. Co? Ty vole, neser. To jim nechám tady, to ať si tam užívají. Nahoře. Tam je to peklo. Ale mohl bych si zabrat toto. Moskva je na dobro moje. To je teď už jasný. A ještě si tady získáme další území. I tady to teda vemu, i tady to vemu. Jaj, co jim dám, toto. Výborně. Výborně. Mám ještě na něco? Teď jsem jim vzal Moskvu, což je pro ně extrémně nepříjemná věc. A hlavně je důležité, že oni si teď podle mě nemůžou udělat Rusko. Jak jsem to hrál minule, oni mi čorli tu Moskvu a instantně se přidali k tady těm dementům a už bylo zlé, vole. Ale teď jsem na tom značně lépe já. Já už nepotřebuju více jednotek, bych řekl. Co teď budu potřebovat, jsou lepší ty jednotky. Více jednotek mi už bude na hovno. Nepotřebuji větší a lepší jak nepřítel. Mám rok 1938 a můj stát vůbec nestátuje, jako. Co si budem, můj stát nestátuje, jako, ale vůbec. Instantně se na mě pustili, to jsem očekával, ale jaký jsou, jaký mají oni jednotky, no úplně na hovno, dobře. Tady udělali jednu velkou chybu, nebo oni vlastně ne, já jsem zaútočil hrozně brzo a s tím oni evidentně nepočítali. Hlavně Moskvu držet, ty vole. Sakra, oni se tady mají, to jsou hajzlové. Potřebuji ten Archangelsk totiž. Ten bude velice důležitý. Ten bude držet na té Sibiře, no to ještě úplně není Sibiř, ale má to k tomu blízko. Ten Archangelsk, tak ten vyhrál, ten prostě, to je King. Ale tady začnu šikanovat ještě víc než předtím. Ten Archangelsk padne, což mi tady zajistí zásobování a jim to sebere zásobování. Nevím, jestli si to jako uvědomujou, nebo spíš asi ne. Tak a nazdar.
U Moskvy už jsme to taky vyřešili, evidentně. Tu spíše špatnou situaci, takže dobré. To je moc dlouho už zase. Načína investujeme do těch letadel. Necháme je vyčerpat se. To je tady ti volové, od toho nemají daleko. Já mám na útok tak dobrý jednotky, ty vole. Teď je tady totiž drtíme solidně. Úplně nezastavitelný. Tady jsme postoupili fakt jako o dost. Je potřeba takhle z něco sehnat, nějaký jednotky. Že tady se daří spíš jim než mě. Tady si klidně buďte, to mi vůbec nevadí, ale... Ale líbí se mi, jak tam fakt mají na hovno zásobování, takže to zase využiju. Zahájíme solidní úder. Tady na ty jich pozice. Nové zbraně si teď nemůžu dovolit vyrábět, bohužel. Tady pojedeme tohle. Tady dáme cruisery třeba. A tady vylepšíme tanky, které nemáme. Tady zahájíme zase protiútok. Tady zahájíme dvojitej protiútok. Oni sem tam dělají úplně nesmyslný rozhodnutí těma svýma útokama, se mi tak zdá. A že to je fakt hodně často, jako. Tady teď jako se dostali do hodně blbé situace. Za které nevím, jak se dostanou. Tady to necháme bejt. To nás ani moc nemusí zajímat totiž. Tady se zkouší, jo. Tady na Oreo zaútočíme trošku agresivněji. Sem teď taky vyšlo na jednotky. Jo, tady bych mohl teda začít stavět... ...srandičky. Tady jsme mohli zaútočit, tady jen tak, aby řeč nestála. No a tady se nám to nepovede aktuálně, ani náhodou. Tady nevím, jestli si to uvědomili, ale tady jim hrozí obklíčení. Výborně, zbraní už zase máme dost. To zase časem využiju totiž. Máme 700 000 manpoweru. Tady ti se nechytají podle mě na nás teď. Jsou na nule, jo. Ale. Takže OGIP bitva, jo. A teď začnou rebelace a to uvidí, jo. To bude rychle po Otomanovi. Ten si ani neškrtne, si myslím. Jo, dáme nové motory. Stejně pro nás ještě taky nesmyslný vyrábět vlastně nějaký jiné věci. Než tanky a pušky. Dá tanky. Než prostě to, co vyrábíme teď. Tady uvažuju zase o protiútoku. Tady nemají totiž ale taky moc, ne? Teda zásobování. Kde konkrétně se tady nachází Jaroslav a tady jinak není vůbec. Aha, až tady... Dobrá. Já teď udělám důležitou věc. To budou moje útočné jednotky totiž. Ty ludro. Dobrý, tady se mě nic netýká, tady z těch útoků.
Tady ten Orel mě tam štve. Za prvé tam mají zásobování. A za druhé mě prostě štve. Ale už jsme to mohli dobít, jako už mě to fakt sere. Tady bych mohl udělat toto, vylepšení artilerie. Tady bych mohl dát... vylepšení bombardování a tady tohle. Orel je náš, tady teď jsme udělali hodně postupu na frontě, jak vidím. To nám uvolnilo poměrně dost divizí, které se můžou evidentně vyslat jinam. Otoman dostává na prdel mezi tím, což nám je úplně prdel. Pro nás to vlastně dobře. No my teda teď zahájíme tady především útoky. O kterých já doufám, že budou ale. Nepřátelský solidní protiútok. Nenže úplně ne moc hodné chvíli. Vzhledem k tomu, že už vás tady mám plný zuby, tak udělám tohle. Takže jako teď bych to shrnul, že tento útok se jim fakt nepovedl. Protože přišli kvůli němu o zásadní pozice. Tohle z toho od nich fakt bylo nedobré. Tady odsaď se jen tak nedostanou. U Moskvy se jim trošku daří. Naštěstí ne nějak zásadně. Počkej, to jako nasbírali manpower? Jsme se dívali naposledy, tak neměli. Aha, nasbírali. Už evidentně mobilizovali. Tak, ať tady řeč nestojí zase, tak zaútočíme. Seberu jim rovnou i ten Briansk, protože ten by se dobýval potom složitě. Tak ať to mám rovnou za sebou. Super. Ještě víc super, tady zautočíme na Kursk. Tady to podpoříme. Tady Briansk už to moc nefíluje. Do toho my už tady máme prakticky připravenou novou armádu. Kterou za chvilku využijeme. Teď jsme dobili tady, toto je taky zásadní jak svině. Při dalších útocích. Ach, co dál? Jasné. Tady to asi můžu nechat, teď ještě uděláme teda toto. Ať máme jako na těch našich letadlech nějaký pancíř. 39, tak to už je. To teda dáme do akce. Jo, ale snaží se, aby nám to nevyšlo jako jak... Sež můžou, fakt jako... Dělají pro to všechno. Takže teď už to tady končí, jo. Tyjo, ale toto je pro ně bolestivý. To je 6 divizí nebo 7 jsme jich tady vypli. A to tady ještě nekončíme, jako teď se nám uvolní ty jednotky a budeme moc frčet kam budeme chtít. Tyjo, Ukrajina se tříská s těma, jo, nejsou náhodou v tom. Oni už nejsou v tom. Tak to půjdete. To půjdete, Ukrajinci. Super. Dáme do výroby
No tak to jsem nechtěl, no to je jedno už teď. Tak dáme do výroby automobily. Kvůli zásobování. Kolik máme zbraní? 13 000, to než to, tak to bude v pohodě. Tady už se teda bude bránit při úplně konkrétně Moskva, což není tak dobrý zase. Přímo Moskvu bránit, ale pokračujeme dále. Tady jsou na tom fakt fatálně. Tak a teď volím si tebe. Bum. Dostaneme nějaký tady tak. A který ho tam hodíme? Je nějakého mistra odvlasovan. Teď tady. Infantry expert. Infantry expert. Infantry expert. Infantry expert. Teď bude všechno zase o dost lepší. Tady se zatím přesuneme. Počkej, kde je tady? Smolensk bude zásobovaný, dobře si myslím. Nebo kde je tady nejbližší ve Smolensku, no, je nejbližší zásobování, takhle se jako. Tady jsou místa, které mi tady absolutně nevyhovujou, jako třeba tady. Je potřeba zesekat tady, a tam to úplně nevinde. Jdeme. Tak točno. Smolensk musí být náš. To je náš teď nejnovější operativní cíl. Aha, dobrá. Kam jde jako? Se ztratil, jde do Běloruska. Mně se líbí, jak se snažil vždycky zabránit tomu, aby jsme někde obklíčili. A jak proto dělají všechno možné. Netýká, nechytaj se, je to dobrý. Tak. Tady vytřískáme teda i tu Moskvu teď. Na Moskvu už nejspíš vytřískáme od Moskvy. Letadla jsme dali dohromady, dáme dohromady i tanky. Bombán. Toto bylo hodně dobrý. Aržněv je náš teď. Náš ještě jako není, ale cíl náš to je. Jasný, všude mírem v Rusku se válčí. Klasika. Hezky. Tady zůstali v obklíčení částečně ty jejich divize. Což klasicky jako normálka. Tak, máme už i aeroplány. Nržněv, oj. Co Moskva? Moskva není ani napadnutá, takže dobrý. A do toho to tady zase podělali. Ne, ty máš jít sem a ne, ty máš jít sem. Tak, dobrý. Takže tady tím útokem zase akorát ztratí, to už je teď jasný.
Hezky, máme Rněv, jo. A máme ho i natrvalo. Tak točte! Věci se na tom tak debilně už, to není možný přece. Ty jsou na tom tak špatně. Teď jsme tady získali další zásobování. Tady mi to ani nevadí, že tady nejsme schopni pokračovat. To je úplně jedno. Přemýšlím, kde bych je mohl teď sundat dál, jako. No tu Jaroslav bych mohl zaútočit. To by nám hodně pomohlo. Tady teď dostaneme úplně od Moskvy zase. A zase to bude rychlej proces teď už. A Německo válčí, pozor. Německo jde do války. Tady to můžu nechat, mě teď spíš zajímá jiná věc. Tak můžu nechat, to mě nezajímá, ale toto mě zajímá. Moje aeroplány. Tak točno. Vychodím. Tak točno. A je to tady. To pískání je strašně děsivý. To inklinuje fakt jako k tomu, že se děje něco znova. Že prostě první stvá válka je zpět. Tak, dobrý. Hej, odsaď budem, ale mi tentokrát hned útočit. Tak, už to přestalo, takže já to zapnu. Ale to znamená tady tohle, to, že teď budeme mít klid od Němců. Tady vyženeme za řeku. Tady jsme dokonce obklíčili. Takže zase velký úspěch. A já uvažuji o útoku. Počkat, my si teď potřebujeme zjistit. Jasný, já potřebuji získat tady toto území. Ale tam bych fakt šel proto. Bych taky potřeboval získat toto, ale to je pro mě úplně reálný. Vologa. Ne, ještě pošetříme zbraně a pak je vylepším ty jednotky. Tak, cílem bude Vologa, asi bych to tak viděl. Ještě kdyby tady zahájili teda nějaký nečekaný úder, tak tady získáme výhodnější pozice pro nás. Což vypadá, že bude rychlej proces, protože na tom fakt už nejsou dobře. Super bomba věc. Jenom teda tady bude hlavní úder. A teď to zrušíme, když už se nám rozmístili. A útok je tu. Tady je poměrně otázka, jestli se nám podaří teda postoupit za tu řeku. Tady je důležité překonat tu řeku, pak už to půjde samo. Pak už to bude klasika. Super. Tam se teď třískají všichni mezi sebou. Jsem věděl, že budou útočit. Takže jsem rád, že jsem tu řeku sebral. Ta Vologa naštěstí není ani tak daleko.
Asi dobrý. Ne, tady půjdeme. No, tu vologu držte, idioti. Jste fakt debilní. A je to tady. Naštěstí mám zase vyplý. Takže Japonci útočí. Na Německo. Jsem zrad, jak to Němci budou zvládat tady tu situaci. Typuju, že ne moc dobře. Ty oni tady žijou furt, hustý. To je hodně hustý. Tady čekám, až se spustí zásobování. To budu asi čekat dlouho, proto není napojený. Teď už to bude napojený za chvilku. Tak teď mohu útočit tady, ale to je nesmysl. Ty, já se doma udělám i bombardéry už. Já už jsem na tom normálně tak dobře, že budu mít i bombardér. Aha, nebudu, nemám bomby. Dobrý vědět. Tady se děláme rovnou střední tanky, na lehký tentokrát CRPS. A tady si pořídíme ty bomby. Kdo by to byl čekal, že nebudu mít bomby? Tak co, když se začne zásobovat, už na to tady čekáme. Teď fakt na nic jiného nečekám, ale mohl bych tady ty vyslat... sem. Tady s tou brání, to už je v pohodě. Jo, už je to vyzásobovaný. A jdeme! Jen tady ten napadneme ten tvér asi, radějíc. Jako oni se teď nemají šanci to nějak ubránit, tu situaci už. My jsou na tom prostě moc blbě. To by byla dobrá akce, kdyby se nám povedlo. Dobrý, jinde nejsou, takže super. A jsme doma. Poměrně velký obklíčení se nám povedlo. Se třískají zase v Číně. Což zase jako jo, hezky, ale mi to tak nějak jedno. Ty ve, co to je? Tak točno. Tak točno. Toto je pro ně celkem drahá věc. Zase 5 divizí minus, úplně zbytečně. A jim se sype fronta do toho všeho. Tak točno. Tak, a teď to zásadní. Tady zahájíme asi úder. Tady byl by, že tady je zásobárna, aha. Že tady jde v blízkosti až tady, no, tak nevadí. Co se dá dělat? Budeme útočit bez zásob. Oni jsou v téměř takovém stavu, že je to asi jedno. Já zkusím tady totiž rozpůlit, ideálně. Na schvál se budu vyhýbat střetům. Tak když tyž nejde. A jsme doma. To by měla být úplně obklíčené divize tím pádem. Takže už o to málo, co měli, tak ještě přijdou. Super. Mírna.
Bych měl začít demobilizovávat postupně, tyhle, se na to dívám. Tady se nám, ty oni už tady nic nemají, aha. Oni všechno zapomněli totiž tady, blbečci. Tak jo, vítězství. Zahájíme rychlou ofenzivu. Přesuneme to tam. Jo, aha, já si říkal, co se to děje. Už to vím. To Francie, to je taky NTT. Jo, je to NTT. Dobré, husté. Dáme střední bombardéry do výzkumu a budeme pokračovat v tankovém výzkumu. A to Rusko je teda pěkně malý stát, ty vole. Skoro Německo je větší jak my. No dobře, nebudeme zase přehánět. Ale dobře, na tom fakt nejsme. To bude hodně dobývání, jako. A je po válce. Hurá. Hip, hip. Hurá. Hip, hip. Hurá. Tak. To ale znamená jasnou věc. Aha. Jsme z funkční... Co to je? Jasný. 10 milionů. Bomba. Už je všechno naše. Což znamená absolutní demobilizace. A jedeme. Jestli mám z něčeho strach, tak to je tady ta verbež, která se kamarádí s Japonci, ale není s nima úplně přesně, takže dobrý. Já nevyrábím ani support equipment, jo? Tak to jo, potom. To musíme vyrábět hodně. No, ale teď máme před sebou strašně moc dobývání. Náš první cíl bude Ukrajina. Peta nás pojebala pěkně. Oni nečekali, že Vlasov vyhraje, evidentně. Vůbec s tím nepočítali. Nazdar, Ukrajinci, si myslíte, že jste velcí, co? Je s někým válčí, jo? S Rumunskem, Srbskem, aha, tak to... A měl bych změnit výstavbu věcí, protože nemáme žádný továrny, civilní, evidentně. Evidentně jsme naprosto bez civilních továren, což se mi evidentně moc nelíbí. No. Zvýšíme výrobu stíhaček. Začneme dovážet to. Ať my můžeme vyrábět ty stíhačky. Další věc, co uděláme. Ne. Jo, tak asi jo. Se musím označit, že to jsou oni. Ale mám teda hodně chabou stabilitku. Tak, tady zůstaneme. Ale máme i nějaké letadla navíc, evidentně. Především teda ty stíhačky, no. Teď nám pomaličku bude upadat ten manpower, což mi třeba vůbec nevadí. Potřebuji tu demobilizaci jako sůl. Tady budeme pokračovat.
Quiet, force don't, jasně. Tambov Trials, takže nějaký soudy, Trials, soudy jsou, nebo zúčtování, něco takového. Tak. A jedeme dále. Takže byrokracie, úřady a tak. Spravíme a všechno vlastně úplně. No a než ožijeme, tak to bude trvat strašně dlouho. Nám jediné, co by pomohlo ožít, je ta Ukrajina do dobytí jako. Nebo jakože... Pomohlo by nám to a bylo by to pro nás ještě výhodný jak svině, když jsme tu Ukrajinu dobili. Když Ukrajinci teď budou jako přichutí, si myslím. Když se dívám, jak to je velký stát. Tak ti zrovna na tom budou dobře a do toho ještě bude muset napadnout nejspíš wow, tak to jsem nečekal. Norsko napadá Švédsko, jste. A komunisti evidentně vítězí aktuálně. A to fakt jako hodně. Jak frčí ekonomika? Ekonomika frčí dobře. Nemusíme řešit. Tady to taky nemusíme řešit, ty tanky musíme ale začít řešit. Což znamená, že já potřebuji ty dobrý děla. Dvojkový ideálně už. Takže na tom zamakám. Počkej, nevrátím jim to náhodou? Asi ne. Beru. Taková věc se hodí, 150 let to je strašně moc. Move to Moskou, Sankt Petersburg. Kam to movneme? Abych to dal do Moskvy. Tak, dobrý. A nakonec jsme to vyhráli, ale bylo to teda otřesný. Proč non? Chápe to někdo? What the fuck? Non. Paráda. Komu zákaz support equipmentu nebo? No fakt nic. Zákaz support equipmentu, evidentně. Nevadí, zatím to investujeme do stíhaček. Ve stíhačkách to neztratí. Proč se budeme bavit s republikánskýma generálama, což je hustý. Tyvá, to než postavím, tak to bude trvat století. Potom rozjedeme veterány. A pojedeme tady dál. Samozřejmě Vlasova hodíme, tady není o čem. Tady to bude taky zajímavě. A potom už to rozjedeme. Teď si dáme vlastní alianci. A já pojedu asi tady tudy. A napadnu Finskou Ukrajinu. A potom se uvidí, co dál. Protože tady se prakticky neválčí, což čemu se ani nedivím jako. No ale hlavně tady to ukončíme. Já všem děkuji za sledování. Budu rád, když dej like, odběr, komentář, no a u dalšího videa. Čus.